Bojuj. Bojuj, ty děvko. Nemá u toho synka nožičky? Si tam přikládají ty mravenci, ty vole. A neviděl, že Ousinka má nožičky? Má nožičky? No, to na konci, vidíš to? Počkej, Píču. ty Naši vole. mravence, to jsou strašný mrtky, oni jdou ve 30, ty vole. Jdou ve 30. To už jsou jak cikáni. Ty vole, co to je? On to fakt má nohy? Nemá, vole. Má! Uhni. Kde? Mně to přijde spíš larva něčeho, tyhle, to bys takhle nehejbal. Kde má nohy? Tak to je vzadu úplně. Ode mě to je vidět. Ty vole, ti sežerou. To nejsou nohy, vole. Co? To je hejbe. Co to odstrkuje? A jo, ty vole. Tak na ní šáhni, vole, akorát jí odtáhni.